Ahoj rybáři, moje jméno je Tomáš Elner a právě se nacházíme na mé oblíbené lokalitě, kde už 25 let chytám kapry. Postupem času se mi podařilo na této vodě odchytat prakticky ty největší ryby, které tady plavou. Vedu si s těma rybama takovou jako evidenci, kde pozoruju, jak ty ryby rostou postupem času, a vůbec mi nevadí, že ty ryby chytám, dá se říct, stále dokola, protože jsou v super kondici, nádherný ryby, nepotrhaný, prostě přírodní, panenský, krásný ryby, a baví mě sledovat, jak ty ryby rostou prakticky se mnou už odmala. A za zmínku stojí ryby i přes 20 kg. Letos se mi tady povedl opět nový osobák, ryba 27 kg, a je to prostě super. Našel jsem si tady vlastní způsob prezentace nástrah, montáží, vůbec jakoby chytání. Snažil jsem se odlišit od ostatních rybářů tím, že většina kaprařů, která přijede ať už na jakoukoliv vodu nebo sem, tak většinou první co, tak vytáhnou kobru, nakobrujou prostě doprostřed vody, navážou prostě těžký olova a chytají někde zprostředka. Tak já jsem na to šel úplně obrácenou cestou a prakticky mám všechny ty velké ryby tady chycený 5 metrů od břehu na houpačku s 20 gramovým olůvkem, takže je to specifický tím, že vlastně jsem jako zastánce XXL nástrah, protože za ty roky jsem se nějakým způsobem prochytal k těm velkým rybám, a moje zkušenost je taková, že vlastně tou velkou nástrahou eliminuju ty menší ryby, které jsou v tom revíru samozřejmě taky. A takže jsem si za ty roky oblíbil chytání na XXL nástrahy, nemám problém chytat 30 boiliesy, klidně 2 za sebou, jo, v letních obdobích. V zimě chytám 24 boiliesy, klidně 2 za sebou, a právě specifický je to v tom, že, nebo odlišný od ostatních rybářů, že vlastně moje nástrahy váží víc než samotný olovo, samotný závaží, takže já když nahodím do vody, tak první mě na hladinu dopadne nástraha, pak teprve olůvko. O to je to potom větší boj s tou rybou, protože dokážete si představit, když zatnete 20-kilového kapra 5 metrů od břehu prakticky bez zátěže, jenom s holým vlascem, na kterým je 20-gramová kulíčka, tak si dokážete představit, co ta ryba umí vytvořit za tah. A je to něco jiného, než když toho kapra zaseknete třeba na 150 metrech. Jo, takže tohle mě na tady tom příbřežním chytání baví, a hlavně tou XXL nástrahou ta vlastně selekce ryb, takže je to o tom, že těch záběrů ve finále není tolik, ale když už ten záběr přijde, tak je to opravdu od těch největších ryb, který tu plavou, kvůli kterým sem chodím. Základem k tomu, abyste se na takovéto vodě prochytali k těm největším rybám, je dokonalá znalost toho revíru. A v mém případě, když na tu vodu chodím opravdu 25 let, tak jsem si dal tu práci a sehnal jsem si ještě z dob, kdy se tato voda stavěla, což je dneska momentálně asi 65 let zpátky, tak jsem si dohledal ještě starý německý mapy, kde vlastně bylo zakreslený původní koryto, původní cesty, ještě jako z doby, kdy tady bylo pouze údolí, který se až posléze teprve zaplavilo vodou. No a ta mapa potom vypadá nějak takhle. Takže vlastně máte jako letecký snímek té vody a do toho si vložíte tu starou mapu, a hrozně vám to pomůže v tom, že potom ty velké ryby samozřejmě využívají ty staré cesty, ty koryta, vědí přesně, kudy se mají pohybovat. A v posledních letech já jsem si oblíbil strašně jako chytání v zimních měsících. Hlavně z toho důvodu, že dřív nám bylo prezentováno, ať už v rybářských kroužcích nebo veřejně, že v zimě kapr potravu nepřijímá a je nějakým způsobem zazimovaný.
Já jsem si to do jisté doby myslel taky, než jsem se teda odhodlal opravdu v mrazech, dá se říct pár hodin před zámrzem, na ty ryby vyrazit, a sám jsem byl přesvědčen, že kolikrát jsem si zachytal i líp než v létě. Hlavní výhoda je ta, že u té vody není žádný tlak, prakticky jste u té vody sami, protože málo kdo se v prosinci, v lednu, v únoru přemluví z teplého gauče vyrazit k vodě, a takže většinou jste u té vody sám, tím pádem je i ve vodě vlastně pouze vaše krmení, vaše montáž, a ta ryba k tomu má daleko větší důvěru než v létě, kdy v té vodě na každých 50 metrech je nasypaná hromada bojlísů a ta ryba si prakticky může vybírat. Je to hlavně teda o té lokalizaci těch ryb, takže v zimě prostě pokud ty ryby dokážete lokalizovat, najít, kde sedí, tak není vůbec žádný problém je chytat v mrazech. A měl jsem takovej jakoby osobní cíl, abych sám sobě vlastně dokázal, že opravdu to je tak, jak říkám, tak jsem si vytvořil takovou jakoby tabuli nebo zápisník, řekněme, kde jsem si každý měsíc v roce rozdělil na 2 poloviny, který jsem si označil jako lisec a šupináč, a mým cílem bylo mít v každém měsíci v roce chycenýho velkého lisce, velkého šupináče, prostě rybu na fotku, řekněme 10 kg plus, a to se mi povedlo nakonec splnit. Nejtěžší byl samozřejmě únor, protože se tady nacházíme vlastně v severní části republiky. To znamená, že ty zimy tady máme o dost delší než třeba na jižní Moravě, takže hodně mě tady v zimě jako eliminuje to, že třeba únor je prakticky zamrzlá celá plocha. Teď teda hodně tomu pomáhají poslední roky takový ty teplejší zimy, takže dá se i v tom únoru nahodit prostě třeba 2-3 dny vychytat, kdy ještě ten led se na té hladině neudělá, a to jsou přesně ty dny, kdy já k té vodě potřebuji vyrazit, pokud si chci chytit v únoru prostě kapra na fotku z téhleté vody, protože jindy už tu možnost nedostanu, protože hladina, jakmile je pokrytá ledem, tak nenahodím. A letos teda se mi povedlo to poslední okýnko, který mi v té tabuli chybělo, že vlastně 12 měsíců krát lisec šupináč je 24 okýnek, tak jsem jich měl za ty roky 23 a chyběl mi velký lisec v únoru chytit. A letos to vám pak řeknu ještě přímo příběh přímo k téhle rybě, ale povedlo se mně úplně něco neuvěřitelného, že jsem tu rybu nakonec teda dostal, ale bylo to ani ne za 5 minut 12, ale spíš 5 minut po 12. Ve smyslu toho, že jsem ho chytil 28.2., takže poslední den, a prakticky těsně před odchodem. Jo? A je to pro mě momentálně nejcennější ryba ze všech, který mám, i když není největší, ale byl to krásný lisec okolo 12 kg, který ho vám taky odprezentuji. A všechno je to vlastně díky tady těm znalostem té vody a těm letitým informacím, který jsem o té vodě získal. 28. února 80 cm. Yes! Co se týče montáží, které na téhle vodě používám, tak moje letitá zkušenost je taková, že nejhorší, co se vám může stát, je, když vytáhnete po 10, 12, 15 hodinách montáž z vody a je zamotaná. Což vlastně ve finále znamená, že jste ten čas u té vody strávili úplně zbytečně, ten záběr jste dostat nemohli, takže od jisté doby už jsem si oblíbil prostě tuhý návazce z fluorokarbonu, link nebo rigidity, který mám prostě 100% jistotu, že se mi nezamotá, takže jsem absolutně vynechal jakýkoliv šňůrky ze své výbavy, a chápu, že jsou situace nebo revíry, kde je ta šňůrka v pořádku, nebo v kombinaci třeba s plovoucím bojlísem by asi nešlo chytat úplně na tuhej fluorokarbon o tloušťce 45 až 40, 50, ale na moje používání prostě celoročně chytám ten fluorokarbon, nejraději s foxovým háčkem Curve Shank o velikosti 4, ten tvar
tvar háčků jsem si oblíbil, takže ho mám i ve svým logu, vlastně tenhle tvar háčku, a hlavně tam je strašně důležitá vlastně ta ostrost, jo, na kterou spousta rybářů zapomíná, nebo se mě spoustu rybářů ptá, jestli třeba dobrušuju háčky, jo, tak vždycky říkám, uvědomte si, že vy do té vody naházíte krmení za několik stovek, možná 1000 korun, strávíte tady x hodin a ve finále přijdete o rybu kvůli háčku, který stojí 10 korun. Jo? Takže vlastně z mýho pohledu jako dobrušování kaprových háčků úplně nedoporučuji. Lepší je prostě mít opravdu připravený ty montáže dopředu a prostě ten návazec vyměnit a máte absolutní jistotu, že prostě ta prezentace té nástrahy je perfektní a nic vás nesklame. Co se týče té zátěže, tak taky bylo spoustu dotazů ohledně toho, že vlastně když používám 20-gramový olůvko, tak ten kapr se nemá vlastně o co zaseknout. Ale tím, že já mu tu montáž vlastně prezentuju na 5 metrech vzdálenosti od špičky prutu, tak tím, že já vlastně přitáhnu tu cívku tak, aby se ta ryba zasekla vlastně o ten samotný naviják, o tu tuhost, tak ta gramáž toho olova vůbec v tomhle případě není podstatná a naopak se té rybě snažím jakoby tu nástrahu nabídnout takovou tou jako přirozenou cestou, protože když si uvědomím, že tam naházím půl kila nebo půl kyblíku bojlísu a ten kapr velký, starý kapr, který je zkušený, tam přijede, tak moc dobře ví, když zvedne ze dna kuličku, která není uvázaná na návazci, tak má nějaký vlastnosti, nějak se chová a stejně tak já se jí snažím prezentovat vlastně tu svoji montáž, aby ona nerozeznala to, co je uvázaný na háčku oproti té kuličce, která tam leží na volno. Což vlastně prezentuju tím, že ten návazec je absolutně jednoduchý. Nejsou tam žádný rovnátka, nejsou tam žádný kroužky, prostě je to obyčejný prostě fluorokarbon, kurv šankový háček a rád mám jakoby delší návazce, aby opravdu ta ryba na tom okruhu kolem té nástrahy nezaznamenala vůbec nic a měla k tomu absolutní důvěru. Teďka bych vám rád odprezentoval něco k samotným nástrahám a návnadám, vlastně k kompletnímu krmení. Jelikož jsem sám výrobce nástrah a návnad pro kapry, tak i v tomhle jsem si šel vlastní cestou a vlastně to krmení, který používám, tak přizpůsobuju jak lokalitě, na které chytám, tak hlavně v první řadě ročnímu období. Protože je potřeba si uvědomit, že v té vodě se ten vlastně život mění od jara do zimy, to znamená, že přes léto tam najdete třeba jíkry, ryby se třou, v zimě zase v té vodě není prakticky skoro nic a samotný ty nástrahy potom fungují jinak podle teploty vody a aktivity jako menších ryb. To znamená, že tím, jak jsem si oblíbil ty zimní měsíce, tak je potřeba prostě používat nástrahy, který nejsou prostě uzavřený, uvolňují do té studené vody a prezentovat té rybě tu nástrahu tak, aby vůbec o ní věděla, že v té vodě je, protože je potřeba si uvědomit, že ty ryby v zimních měsících více potřebují jako ušetřit tu energii. To nejezdí po tom revíru 10krát dokola, tak jako v létě, ale prostě mají nějaké svoje cestičky, kde oni vyjedou, prostě vrátí se zpátky na to svý v uvozovkách zimoviště, kde přečkávají tu zimu, ale pokud vy jim tam odprezentujete nástrahu, která jim dá ten potravní signál, tak nemají problém ji přijímat i ve velkém množství. Zažil jsem tady v prosinci 24 hodin u vody, kdy jsem prostě nestíhal nahazovat 2 pruty a tahal jsem ryby 10 kg plus, připadal jsem si jak někde na soukromém revíru a bylo to prostě úžasný. V ledové vodě 4stupňové, měl jsem zmrzlý prsty a používal jsem 24 mm velký bojlísy a bez problémů mě to ty ryby brali ještě prakticky víc jak v létě a bylo to jenom o té lokalizaci té ryby a o té prezentaci té nástrahy a samotným vlastně jakoby upravením té nástrahy. To znamená, že je potřeba té rybě prezentovat tu nástrahu
atraktivnější než v tom létě, kdy ona vlastně v té teplé vodě si tu nástrahu najde. Je to otázka času, ale v tom zimním období je potřeba používat hodně esence, jo, obalovat ty boiliesy třeba do pasty, tak aby ta kulička prostě nějakým způsobem uvolňovala a tu rybu přilákala a donutila jí tu nástrahu sežrat. Vždy, když se rozhodnete vypravit na zimní chytání kaprů, tak v první řadě je potřeba si uvědomit, jakou nástrahu používáte, protože opravdu to je alfa omega všeho a mám to vyzkoušený prostě, že na levý prut jsem dával to, co jsem věděl, že funguje, a jelikož jsem věděl, že těch záběr stejně přijde, tak jsem neměl problém na ten pravý prut dát třeba kuličku, která je víc zatažená, kterou bych ve standardních podmínkách použil spíš v létě. Jenom proto, abych si ověřil mezi tím ten rozdíl. A ten rozdíl byl opravdu obrovský, že prostě ve finále třeba z 10 záběrů bylo 9 opravdu na ten levý prut a fakt bylo poznat, že ta ryba prostě tohleto cítí i v těch 4stupňové vodě a tohle tam leží a vyloženě pokud ten kapr nepojede konkrétně kolem té nástrahy, tak si ji vůbec nevšimne. A to je strašně důležitý v tom, že vy potom tady strávíte ten studený čas úplně zbytečně, pokud nemáte tu nástrahu, kterou ta ryba dokáže v té vodě identifikovat. Co se týče zimního vybavení pro vás jako pro rybáře, tak samozřejmě je to taky strašně důležitá věc, protože není nic horšího, když potom vám je u vody zima. Takže samozřejmě v sortimentu Foxe je spousta věcí od oblečení až po spacáky, tak abyste opravdu přečkali ty chladné zimy, a je to vlastně úplný základ mít třeba 5sezónní spacák, termofon, do kterého si ohřejete v konvičce horkou vodu, hodíte si ho do spacáku. Prostě já teda jsem ještě větší blázen v tom, že nepoužívám bivak tady na té vodě, takže spím pod širákem, maximálně nosím nějaký deštník, když vím, že bude pršet nebo sněžit, ale jinak většinou spím jenom takhle v lese, prostě ve spacáku na lehátku, a tam vlastně to zimní oblečení a vybavení je prostě základ všeho, protože pak se vyvarujete tomu, že to někde odležíte doma tu rybařinu, a jde o to, že ta zima, i když je prakticky stejně dlouhá tak jako léto, no tak ale pořád vás v té zimě eliminuje to, že když ty teploty opravdu spadnou pod nulu natolik, že se na hladině udělá krusta ledu, tak vy už vlastně nenahodíte. Takže ono, řekněme, když je do nuly, do -2, tak ta voda pořád ještě jakoby se dá odchytávat, ale jakmile ty teploty spadnou na -10 nebo víc, tak se prostě ten led udělá a vy jste skončili, takže ona ta zima sice je, řekněme, od prosince do února, ale není to jakoby 3měsíční chytání. Je to o tom, že ten prosinec, tím, jak jsou momentálně ty zimy takový jako lepší, než bývaly dřív, jak se říkalo ty ladovský zimy, tak to už dneska moc není, tak ten prosinec se většinou dá odchytat jakoby celý do toho Silvestra, pak přejdete vlastně do nové sezóny a nemáte prakticky jakoby pauzu. Ten leden už vlastně většinou tam přicházejí takový ty první mrazy začátkem ledna, takže je to o tom prostě využít toho, než se opravdu ta hladina zavře, tak k té vodě chodit. Pokud ten záběr a tu rybu chcete v tom lednu udělat, tak je potřeba prostě sledovat i to počasí a chodit, než to opravdu zamrzne. No a ten únor, jak jsem říkal, tady v těch našich podmínkách je většinou už o štěstí ve smyslu toho, jaký přijde počasí. Prostě jednou je zima taková, že v únoru ani nenahodím, a jednou je zima, že dostanu tu možnost na 2, 3, 4 dny, kdy ten led třeba trošičku povolí. Jo. Někdy je potřeba i, aby do toho foukl vítr a rozlámal ten led, jinak kam stačí milimetrová krusta, už vám nepropadne volůvko vodou a prostě nenahodíte. Takže ty zimní měsíce jsou takový jako náročný v tom, že ono se to tváří, že to je 3měsíční chytání, ale ve výsledku to může být třeba jenom 14 dnů nebo 3 týdny, který z toho dokážete vybrat pro ten samotný lov. Takže i to vybavení prostě vás musí podržet na té vodě v tomhletom počasí, abyste ve finále
ty super dny, když už se jich dočkáte, tak abyste kvůli tomu, že vám je na rybách zima, nemuseli odjet domů. Tak a teď bych se vám chtěl zmínit o té rybě, která se mě tento týden povedla. Je to můj vlastně nový osobák, není to pro mě nová ryba, je to ryba, kterou znám, už jsem ji chytil několikrát, ale ten potenciál té ryby je prostě obrovský a vždycky, když tu rybu chytím, tak si říkám, jak dlouho ještě ten kapr tady s náma bude a kolik ještě, kde má tu hranici, jo, kam až poroste, protože když jsme před 25 lety začínali, tak pro nás prostě obrovská ryba byla 70 cm kapr a nikdy by nás nenapadlo, že tady v České republice budeme tahat ryby prostě ke 20 kg a už vůbec ne přes 20 kg a proto mě to až tak jakoby nevadí, že vlastně tu rybu chytám pořád dokola, protože pořád na ní vidím, jak ta ryba roste a momentálně už prostě atakovala tady tu hranici přes 25 kg, což je jako na tyhle ty podmínky tady té severní části republiky prostě brutální ryba a vždycky jsem jakoby rád, když toho kapra vidím a můžu porovnávat s těma předešlejma měsícema nebo rokama, kdy jsem tu rybu chytil a tím, jak si vlastně vedu veškerou tu evidenci za celých těch 25 let, tak já tu rybu vlastně dokážu porovnávat zpětně i třeba 10, 12, 15 let zpátky a taková jenom zajímavost, kterou jsem se už teď jako odnaučil v posledních letech, ale dřív to bylo tak, že každý se chtěl pochlubit úlovkem, tak vlastně vždycky, když jsem chytil nějakou velkou rybu, tak jsem ji prezentoval na Facebooku a v následujících letech vždycky ten Facebook vám prostě vyblil tu informaci, že loni v tenhle ten den jste chytil tu rybu. No a paradoxem je, že teď vlastně tato vycházka byla o tom, že právě ráno jsem se zbudil, Facebook mi napsal, že já nevím, 2 roky zpátky jsem v tohleto datum chytil tuhletu největší rybu, která tady plave. Říkám, no tak já teda vyrazím a třeba se zadaří. No a opravdu to bylo o jednom záběru a přišla mi ta největší ryba, ten kapr. Takže je to takový jakoby zvláštní v tom, že když si opravdu děláte ty zápisky, evidujete si to, tak dá se z toho i něco vyčíst, protože tyhle ty jakoby starý zkušený ryby většinou mají takový ty zaběhlý nějaký pravidla, tak jako starší lidé prostě večer sednou, kouknou na zprávy, ráno vstávají ve stejný čas a tak ta ryba má to jakoby podobně a opravdu za ty roky se mi daří ty velký, ty největší ryby chytat hodně mi pomáhají ty zápisky, které si k těm rybám vedu. Tak o téhle vodě bych vám mohl povídat ještě dlouhé hodiny a nyní bych vám rád odprezentoval právě tu velkou rybu, která se mi povedla minulý týden. Přeju všem spoustu velkých úlovků do nové sezóny a opravdu nebojte se v těch zimních měsících na ty kapry vyrazit. Ještě vám odprezentujeme nějaký bližší informace a rady, tipy, jak na ulovení té zimní ryby. Takže pojďme se podívat na tohohle krasavce, který je pravděpodobně největší rybou, která tady na této lokalitě plave. Mějte se fajn. Tak je to tady, ty vole. Novej osobák. Letos je úplně brutální rok a teďka v říjnu jsem měl hodně práce na výrobně, takže jsem se semka vůbec nedostal na přehradu a dneska je 30. října, takže jsem měl poslední den, protože zítra nemůžu a říkal jsem si, musím udělat rybu na fotku, abych měl splněný tenhle měsíc. No a tak jsem tam dal 2 24 patentky na druhou sardinku. Zalil jsem to živou vodou, obalil jsem to do pasty. No a přišlo mi tohleto zvíře. Je to
100% největší kapr, který plave tady a klidně je možný, že i na celé severní Moravě. Zvážil jsem ho teďka s podložkou a váha ukazuje 33 kg 40. Počítám, že podložka bude mít klidně 5-6 kg, možná i 7, nevím, zvážím, až pustím rybu, tak zvážím podložku, ale myslím si, že 26-27 kg by ta ryba mohla mít. Chytil jsem ji naposledy před rokem a půl a to měla 26 kg 108, teď jsem ho měřil a má 110, takže nový osobák a pojďme se na něho podívat, je to neuvěřitelné. To je prostě kapr úplně ze své kategorie a žádná ryba se mu ani nepřibližuje. To je masakr. Tak toto bych přál každému na svazovce takovýhle osobák. Ta šířka té ryby, ten neuvěřitelný. 110 cm. Strašná ryba. Děkuju. Mějte na tu hlavu. Karpstein jede. Yes.